Takže čau, vítáme vás u dalšího videa. Přemýšleli jsme, o čem tak natočit další video a napadlo nás téma sex. Tohle video bude o 10 faktů založených o pravdě o sexu a tyto fakty jste určitě ještě nevěděli. Možná. Takže, sex je nejlepší uspávací prostředek. Podle průzkumu je 10krát účinnější než Valium. Vážně? Jo. Aha. Na každou normální webovou stránku existuje 5 pornostránek. Jenom 5? Jo. Já myslela, že je jich víc. Já nevím. Aha. Najdem to. Ne. Samci netopíru mají největší počet jedinců, kteří jsou homosexuálové. Proč netopíři? Netopíři. Mhm. Proč zrovna oni? Já nevím, je to divný. Jenom. Prodej sexuálních pomůcek je zakázaný v amerických státech Alabamě a Mississippi. Proč? Já nevím. Prý mi tam vyspaří, že? Vyspaří? Protože je to zakázáno. Zakázaný sex. Zakázaný sex? Podle psychologů jsou boty a nohy nejběžnějším sexuálním fetišem západní civilizace. What? Čtvrtina žen si myslí, že muži, kteří mají peníze, jsou víc sexy. Víc sexy? Zlatokópka. Víc sexy. Asi tak. První manželský pár, který se objevil v televizní obrazovce v jedné posteli při bohlavním styku, byli Flintstonovi, což je animovaný seriál pro děti. Animovaný seriál, malovaný. Jo, já vím. To je zvláštní. Jo. To na Flintstonovi. Na to jsem koukala, když jsem byla malá. Já ne. Jo. Škoda. Delfíni a lidi jsou jediní živí tvorové, kteří si sex užívají a mají při něm radost. No, přesně tak. A co třeba motýly? Jak to dělají motýly? Musíme to najít na internetu. Ženy, které čtou knížky v červené knihovny, mají častěji sex než ženy, než teda jejich čestné kamarádky. What? A víš proč? Ne. Protože oni čtí ty knihy, že jo? A víš, co zase má v tom? Kámo. A poslední fakt je, že podle Světové zdravotnické organizace je za den uskutečněno až 100 milionů pohlavních styků za den, teda. Oh shit. Oh my gosh. 100 milionů? Ano. Aha. Tak bylo by to asi všechno. Když se vám to video líbilo, tak dejte like nebo odběr, nebo aspoň to video zhodněte a i za to vám děkujeme. Takže my jsme s vámi Miloš a čau.